Krásné poledne, vážení přátelé, a vítejte už u 72. dílu kalendária s datem 26.8. Jdeme na to. Za prvé 1278 našeho letopočtu. Smrt Přemysla Otakara II. V bitvě na Moravském poli. Velmi důležité datum. 26. srpna roku 1278 se odehrála jedna z nejzásadnějších bitev českého středověku. Český král Přemysl Otakar II., přezdívaný král železný a zlatý, se střetl s římským králem Rudolfem I. Habsburským. Bitva u Dirnkrutu a Jönköpingenu skončila českou porážkou a Přemysl Otakar II. Během boje zahynul. Vítězství otevřelo Habsburkům cestu k ovládnutím rakouských zemí a položilo základ jejich budoucí středoevropské moci. Další bitva 1346, bitva u Kresčaku. Proběhla slavná bitva u Kresí, česky tradičně u Kresčaku během stoleté války. Na francouzské straně bojoval také český král Jan Lucemburský. Tehdy již slepý. Nádhernou skladbu na toto téma složil Daniel Landa. V bitvě padl. Podle tradice nechal spojit uzdu svého koně s koňmi svých rytířů a vyrazil do posledního boje. Jeho syn, budoucí císař Karel IV. Bitvu přežil. 1789, tak už jenom toto datum vám napoví, že jsme opět ve Francii. Francouzská revoluce a deklarace práv člověka. Francouzské ústavodárné národní shromáždění přijalo 26. srpna 1789 deklaraci práv člověka a občana. Dokument vyhlásil mimo jiné rovnost občanů před zákonem, osobní svobodu a princip, že zdrojem politické moci je národ. Stal se jedním ze základních dokumentů moderního evropského pojetí občanských práv. 1914. První světová válka. 26. srpna roku 1914 začala na východní frontě první světové války bitva u Tannenbergu. Německá 8. armáda, vedená Paulem von Hindenburgem a Erichem Ludendorffem, jeho zástupcem, zaútočila proti ruské druhé armádě generála Alexandra Samsonova. Během bojů od 26. do 30. srpna byla Samsonova armáda obklíčena a prakticky zlikvidována. Samsonov nakonec spáchal sebevraždu, jak to tehdy u důstojníků bylo běžné. 1920, velmi důležité datum ve Spojených státech amerických. Ženy získávají ve Spojených státech amerických ústavně zaručené volební právo. Je to 19. dodatek Ústavy Spojených států amerických, který zakázal odpírat volební právo občanům na základě jejich pohlaví. Šlo o vyvrcholení desítek let amerického hnutí za volební právo žen. Právě proto se ve Spojených státech 26. srpen připomíná jako Women's Equality Day. Už je další zpráva, přátelé. 1939, poslední hodiny před válkou, která byla na poslední chvíli odložena. 26. srpen 1939 měl být původně jedním z nejdramatičtějších dnů evropských dějin. Hitler totiž původně stanovil útok na Polsko právě na tento den. Po zprávě o britsko-polské spojenecké smlouvě a dalších diplomatických komplikacích však rozkaz na poslední chvíli odvolal. Některé německé jednotky už přesto rozkaz obdržely a menší incidenty už skutečně nastaly. Definitivní útok přišel samozřejmě 1. září roku 1939 po agresi. Boj pod falešnou vlajkou, to můžete nazvat jak chcete, v Glivicích. Měl to na starosti Himmler a Reinhard Heydrich. Tehdy ty chudáky, co tam postříleli a oblékli do uniforem, pocházeli z Sachsenhausenu. 1944. Charles de Gaulle triumfálně prochází osvobozenou Paříží. Den po německé kapitulaci v Paříži se Charles de Gaulle
26. srpna roku 1944 vydal od vítězného oblouku po Champs-Élysées. Nejprve u vítězného oblouku uctil neznámého vojína a následně prošel mezi obrovskými davy Pařížanů až směrem k Notre Damu. Byla to nejen oslava osvobození, ale také mimořádně důležitá demonstrace toho, kdo má převzít politickou autoritu v poválečné Francii. Tady už bylo, myslím si, definitivně rozhodnuto. 1957. Sovětský svaz oznamuje úspěšnou zkoušku mezikontinentální rakety, balistické rakety. V srpnu 1957 Sověti oznámili úspěšný test své rakety R-7 Semyorka, nebo ono spíš je to 7 Semyorka, si člověk opravdu zlomil jazyk. Byl to zásadní okamžik studené války. Technologie schopná dopravit jadernou hlavici na obrovskou vzdálenost zároveň vytvořila základ sovětského kosmického programu. Právě raketa odvozená od R-7 vynesla ještě téhož roku do vesmíru. Co, přátelé? Napište mi to do komentářů. 1978. Albino Luciani se stává papežem Janem Pavlem I. 26. srpna 1978 zvolilo konkláve penátského patriarchu Albina Lucianiho. Přijal jméno Jan Pavel I. na počest svých dvou předchůdců Jana XIII. A Pavla VI. Jeho pontifikát se ovšem stal jedním z nejkratších moderních dějinách katolické církve. Trval pouhých 33 dní. Po jeho náhlé smrti byl zvolen polský kardinál Karol Wojtyla, neboli Jan Pavel II., jeden z nejznámějších a nejslavnějších papežů novodobých dějin. 1990. Masakr v jihoafrickém Sowetu. Konec apartheidu nebyl klidným procesem. 26. srpna 1990 došlo v oblasti Soweto, takhle se to přesně čte, u Johannesburgu k dalšímu krvavému násilí v období prudkých střetů mezi politickými a etnickými skupinami. Jihoafrická republika tehdy procházela velmi nebezpečným přechodem od apartheidního režimu k demokratickému uspořádání, spíše chaosu, řekněme. Nelson Mandela byl sice už na svobodě, ale skutečné demokratické volby přišly až o 4 roky později, přátelé. Takže tak, pište do komentářů, co jste věděli, co jste nevěděli. Já vám všem přeji, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří. Je dneska ještě spousty vysílání ve 13:00, káva s Vojtěchem na prvním. Večer máme večerní zprávy, to je jasné, a pokud se to podaří a nebudou problémy s připojením, tak 19:35 Vojta a Vašek. Mějte se krásně, přátelé.